Stavební deník záznam 45. Za minulé dva týdny v rámci práce na domě jsem hned ze začátku musel vyřešit problém s vosím hnízdem ve staré holince, která ležela venku u garáže. Nebylo to nic vážného, stačilo koupit hasičák na vosy a bylo po problému. Pak jsem se vrhnul na poslední dvě okna na schodišti. U okna v patře stačilo jen dodělat podezdívku a bylo hotovo. Okno v přízemí se musel celé vybourat, kdy mi ale přestalo jít bourací kladivo, takže jsem kus musel dosekat ručně. Pak jsem jen dobrousil a dozdil pár tvárnic na požadovaný rozměr a měl jsem také hotovo. Teď už jen zbrousit starý překlad a můžu se vrhnout na francouzské okno v obýváku. Taky jsem se rozhodl přesunout všechno nářadí do podkroví, protože to se bude dělat nakonec a je to tedy nejvýhodnější místo. No a v rámci toho přesunu jsem taky trochu poklidil novou suť. Nakonec jsem se trochu pověnoval plotu před domem kvůli budoucím výkopovým pracím a nové jímce. Stavební deník záznam 46. V uplynulém týdnu jsem se věnoval hlavně přípravě prostoru kolem zítky, co přijde zbourat a místa pro novou jímku. Práce spočívaly především v odstranění zbytku zeleně, která vyrostla na zítce a kolem ní. Zejména jsem musel vytrhat to plazivé cosi, čím jsem se pral u garáže minulý rok. Taky jsem odstranil zbytky plotu, které ještě zůstaly z předchozího týdne. Používal jsem hlavně elektrickou pilku od Parksidu, protože Flexa by dělala jiskry a těm jsem se v tomhle suchu a v blízkosti hromady starých prken chtěl vyhnout. Rovněž jsem pokácel dva menší stromy, protože jsou hned vedle zítky a stejnak by spadly, až se zbourá. Během hodinky jsem ještě stihl rozebrat a složit bourací kladivo, abych zjistil, v čem je problém, ale nejspíše odešla nějaká pojistka, takže ho budu standardně reklamovat. Jo, a taky jsem dobrousil ten starý překlad nad posledním oknem. Stavební deník záznam 47. Předchozí týden jsem pár hodin věnoval úklidu suti a dalšího odpadu, aby následný odvoz byl o to rychlejší a samozřejmě cena co nejmenší. Někdy mi přijde, že se ten bordel snad kolem domu sám množí. Po úklidu jsem se pustil do dobroušení překladu nad francouzským oknem, ale po hodině jsem byl úplně vyřízený a usoudil, že tímhle stylem to nepůjde a budu muset vymyslet jiný. Následně jsem se také vrhnul na odstranění špatně provedené pratle v koupelně. Omlouvám se, pokud to říkám špatně. To budu betonovat příští týden. Taky jsem se vrhnul na dodělání drážek pro rozvody elektřiny, aby mohl dorazit elektrikář a já pak mohl začít nahazovat stěny. Jedno odpoledne jsem taky strávil výběrem nového nářadí na internetu, abych ho měl nachystané na baráku a nemusel pak čekat na jeho dodání. Stavební deník záznam 48. Minulý týden se rekonstrukce točila hlavně kolem odvozu suti ze zahrady a výkopu jámy pro novou jímku. Den před příjezdem bagru jsme s mojí paní poklidili odpad, který úplně nezapadal do definice stavební suti a mohl by tak navýšit cenu její likvidace. Další den po příjezdu firmy jsme pak byli celý den chlapům k ruce. I když větší část jsme se jen kochali tím, jak se nám uklízí zahrada. Aby se ale neřeklo, že se jen flákáme, tak jsme s paní v mezičase trochu zamakali a to hlavně na údržbě zeleně, která se za dobu rekonstrukce sem tam vymknula kontrole. Po úklidu suti pak firma vykopala jámu na novou jímku. No, musím říct, že tolik hlíny jsem opravdu nečekal. Jinak s firmou Zemní práce Pražák byla bezva spolupráce, chlapi vědí, co dělají a rozhodně jí mohou doporučit. Kontakt a odkaz na stránky najdete dole v popisku videa. Tak tam určitě mrkněte, protože chlapi toho umí víc než jen to, co vidíte tady u nás.